Motivací k této přednášce ku podivu nebylo to, že naše kniňátko se dožilo již 40 let, ale to, že jsem se setkal s mnoha pohádkami o tom, jak ten source, open source Agnu vlastně vzniklo i na různých seriózních kanálech. Takže jsem si řekl, že by stálo za to, abych těm různým výkladům, které se mi úplně nelíbily, přidal další, který se dalším také nebude líbit. Tak, takže je to můj pohled, jsem relativně mladší ročník, takže skutečně ten start toho projektu jsem nezažil, ale jsem tak starý jako UNIXový operační systém, takže zase trošičku s tím rokem 1971 souzním. Tak. A Původně tento materiál byl součástí předmětu open source programování, kde jsme se snažili studenty seznámit s tím, co je to open source a proč by se o něj měli zajímat. Vznikal někdy před možná 15-20 lety, takže tehdy to bylo něco relativně nového. Ale přesto si myslím, že není proč to nezopakovat. Takže první věc je, co to vlastně takový open source je a co za něj budeme považovat. Tak já bych to rozšířil z toho softwaru úplně na veškeré procesy, produkty, vývoj, tvorbu, kdy kromě toho, že někomu dodáváme ten výsledek, tak také ho naučíme to, aby si mohl pomoct a vlastně tu věc vyrobit znova, případně i s někým zase sdílet ten návod a. Vylepšovat ho a tak dál. Jo, Možná znáte třeba i komunity, které se připravují na případný kolaps naší civilizace a snaží se vytvořit návod, jak v podstatě z doby kamené se postupně vyvinout až do věku páry a potom dál. To je vlastně také popis open sourceových technologií, ne, ne, není to softwarových technologií, ale skutečně jako open source technologií. Zároveň v dnešní době se ukazuje, že již nejenom software je natolik složitý, že je potřeba k němu přistupovat takovýmto komunitním přístupem, ale zdá se, že se nám do této oblasti dostane i vývoj hardwareu. No a otázka je, někteří lidé se na ten open source dívají jenom jako na dobrý způsob, jak se dopracovat k cíle, někteří ho vidí spíše jako filozofii a tak dál. No a ten termín do určité míry je svázaný s obdobím vzniku světové sítě internet, protože tam bylo potřeba vytvořit mnoho softwaru a technologií a vlastně veškeré ty technologie byly vytvářeny pomocí komunikace otevřené mezi lidmi, znáte RFC, STD a tak dál, které vlastně se ukázaly, že jsou možná často lepší metody než ty různé placené, uzavřené normy a tak dál. A naším cílem, když jsme učili tento předmět a i teď je ukázat, že teda ten open source je pro studující ideální prostředí k pochopení a zkoumání, jak a z čeho se ten software skládá, že je to zajímavá volba pro každého, Zároveň je možné na open source velmi dobře ukázat, jak vyvíjet větší projekty, menší větší projekty systematicky. Takže v mnoha případech nakonec díky tomu komunitnímu přístupu a tomu sdílení těch znalostí běží vývoj těch open sourceových projektů i poté v uvozovkách korporátní stránce té technologii toho vývoje lépe, než co potom člověk slyší s firem, kde se vyvíjí tím uzavřeným způsobem, protože vlastně tam ty lidi se to nemají jak naučit. A určitě v době teda studií je to ten ideální způsob a chceme vám ukázat, jak může být ten open source teda prospěšný vám, jak můžete být zase naopak prospěšní vy jemu a můžete ty zkušenosti lze převenést i třeba potom do korporátního vývoje nebo když budete dělat i na uzavřených projektech. A já osobně si myslím, že aspoň podle mě teda na té svobodě také záleží při tvorbě, že tam ten další vlastně ta ingredience, která se k tomu přidává díky té svobodě a tvořivosti je zajímavý. No a v dnešní době se stále tento seznam těch projektů, které jsou takto vytvářené, rozvíjí a můžete brát od malých projektů třeba MP3 přehrávače, Rockbox, až po teda nějaké velké systémy. Linuxové jádro, případně i komunitní projekty, jako je OpenStreetMap, Open Part a tak dále. Takže nejedná se čistě o software, může to být i nějaká širší oblast, která může být tímto způsobem vyvíjená. No a výhoda je, že vše lze zkoumat, modifikovat, hledat návaznosti, kombinovat, upravit pro svoji potřebu, užitečné znalosti sdílet. Přitom například na rozdíl od některých uzavřených systémů nepodepisujete žádné NDA, které by vám nedovolilo ty získané znalosti využít dál. Takže i pokud se budeme bavit o těch striktnějších licencích, jako je GPL, tak když se na GPL projektu něco naučíte, tak potom. Můžete ty znalosti vzít, ne přímo ten kód, ale ty znalosti můžete vzít, převzít i do vašich uzavřených projektů, pokud dál sdílet nechcete. Eh, nehrozí vám žádné žaloby, eh, závazky k mlčenlivosti a tak dál. pokud s takovým softwarem pracujete. Jasné je, že potom mohou být i nějaké návazné smlouvy a tak dále, ale ten vlastní kód a tu vlastní znalost, kterou získáváte z toho kódu, tak s tou nemůžete mít žádné takovéto potíže. Zároveň pokud používáte open source, tak se nemusíte bát, že vám zaklepe na dveře BSA, která v dnešní době už moc e, není aktivní, ale jeden čas byla i videa, jak naběhnou policajti z e, Business Software Alliance někomu do bytu a začnou mu rozebírat počítače a tak dál. Tak, takže opravdu je to prostředí pro každého a Myslím si, že má smysl se jim zabývat. Nakonec proto asi většina z vás tady je. Tady dávám témata dalších přednášek. Pokud by vás moje přednáška zaujala, tak třeba za rok může být další přednáška z tohoto seznamu. Tak, a teď se podíváme do historie a zaměříme se teda na tu oblast výpočetní techniky. První vznikaly různé analytické stroje pro výpočty astronomické kalendáře obchod, byly to většinou spíš pomůcky nějaké mechanické v té době. Zajímavým počinem je projekt Antikytera, nebo artefakt Antikytera, který se našel u ostrova Rodos. Pravděpodobně ho sestrajil matematik Hipparchus, asi 100 let před naším letopočtem. A zajímavostí je, že je to e, zařízení, které mělo 30 ozubených koleček a dokázalo velmi přesně odměřit dny v roce, doby zatmění slunce, pohybu měsíce a tak dál. Já se k tomuto projektu vrátím, čím je ještě zajímavý. Další projekt, který je z takové podobné oblasti, je náš tady klasický pražský orloj, který znáte. Zestrojil ho Mikuláš Skaraně a Jan Schindler, který byl později profesorem matematiky a v roce později mnohem, v 1552, byl sepsaný spis o opravě a přidaná postava o Hanušovi a tak dál. No a když půjdeme už těm našim počítačům, tak Babič Analytical Engine, ENIAC, první elektrický počítač, von Neumannová architektura a tak dále. Či to bychom se dostali do oblasti hardwaru, o které přednáším také velmi rád, ale dnes se jí zabývat nebudem. A teď se podíváme zpátky na ten rodovský počítač, na tu antikyteru, která pravděpodobně byla již v té době opravdu plnohodnotným open source systémem, či žádný nástroj, který se prodával a byla snaha ho dodat nějakým šamanům, kteří budou předvídat zatmění slunce nebo nějakou další informaci a tím další udivovat, ale tento nástroj, takto precizně vytvořený, měl na svých zadních krycích deskách sepsané všechny informace o tom, jak byl vlastně sestrojený. Takže vlastně splňuje nám tady ten požadavek open source, dokonce ještě dál, nejenom že je tam no, nebo kompletní zdrojový kód, která je otázka, co v tomto případě je, ten mechanický výkres, ten nevím, jestli se někde zachoval, ale podstatné je, že byla snaha uvést ty základy matematické, na kterých byl ten uh, systém postavený. A mimochodem, to je mechanismus, jak vlastně se vybudovala naše moderní matematika. Protože tam byla snaha sdílet ty znalosti a postupně ten aparát budovat a bez toho sdílení by asi součas, do současných kvalit matematika nedosáhla. Takže obecně lze říct, že rozvoji vědy a šíření vědomostí ta otevřenost jistě napomáhá. Naopak prodej jednotlivých výrobků, když se chcete komerčně něco prodávat, tak tam, pokud se vám podaří vytvářet nedostatek, tak vlastně je šance, že ta cena se bude zvyšovat. Takže e, právě z toho důvodu vznikaly dřív různé královské patenty a podobné mechanismy, kterými e, byla snaha e, třeba krále vyžádat si popis, nebo nejdřív povolit jen někomu výrobu určitého e, produktu, takže ten vlastně měl potom královský glejt a měl monopol. Později v době už e, průmyslové revoluce a tak dál, se ty patenty spíš změnily v nástroj, který nabízí těm, kteří s novou myšlenkou přijdou, tím, že si tu věc zapatentují, také zveřejní, takže pro další generaci je zachovaná a zároveň po nějakou omezenou dobu mají možnost žádat přiměřenou, někdy nepřiměřenou částku za to, že někdo ostatní ten nápad využívá. Takže ty patenty jsou taková technika dvousečná a v oblasti softwaru tím, že přece jenom ten software se vyvíjí rychle, tak těch 20 let třeba nebo 17-20 let může být hodně jak stát od státu. No a tady je zajímavou vlastností na tom softwaru to, že se jedná vlastně o myšlenky a ten vlastní software je možné velmi snadno kopírovat. Čili vlast, to vlastní kopírování je vlastně téměř zadarmo. V dnešní době opravdu je ta cena velmi nízká. Naopak ten vývoj a udržba stojí veliké peníze a náklady, prostředky, takže je to taková specifická oblast. No a teď je otázka, jestli se na programování budeme dívat jako na hru, zábavu, vědu, řemeslnou práci nebo výrobu. A... Tomu jednoznačný eh, asi výsledek není. To záleží na tom, jak se na to dívá konkrétní člověk a jak zapadá to programování do jeho života. No a teď se vrátíme zpátky do roku 1960, dejme tomu, a po, trošku později, kdy MIT, AT&T, Bell Laboratories a General Electric se spojili dohromady, aby vyvinuli nový, inovativní systém Multic. A ten projekt běžel podle takových těch klasických eh, akademických a korporátních regulí, eh, meetingy atd. A výsledek byl, že se ukázalo, že ho ten tým nedokáže zvládnout. Přitom již v té době trochu ten systém fungoval, takže jako vedlejší část svého vývoje na tom systému si tým Ken Thompson, Dennis Ritchie a tak dál postavili hru, která se jmenovala Space Travel, což bylo v podstatě nějaké simulované přistání na měsíci a tak dál. Takže měli tuto hru, no a teď tady byl systém, který v té době oni vyvíjeli, měli k němu zdrojové kódy. V té době dokonce bylo zvykem e, zdrojové kódy vlastně se na ně dívat jako na matematiku. Takže v té době e, ani žádný copyright na zdrojové kódy neexistoval. Jo? Bylo zvykem to sdílet a nikdo nepřemýšlel o tom, že by vlastně to bylo zakázané v tom úplném začátku. No a oni tady měli tu hru, běžela jim na Multixu, a vedení rozhodlo, že ten projekt nebude úspěšný a že stojí již moc peněz a tak dál a že se zruší a oni o ten hardware přijdou, protože se to prostě zlikviduje. No a tím pádem e, pánové nevěděli, co by dělali, protože jim bylo líto té její hry, takže se rozhodli, že si vytvoří místo toho multisystému takový jednoduchý. Uniplexed Information and Computing Service, což e, později vznikl z tohoto základu Unix. Jo, a použili nevyužitý PDP7, který jim dovolili v ATT použít ta hraní. E, a vlastně nad svoje pracovní povinnosti si postupně vyrobili hierarchický systém, zprávu procesů, zařízení interprete příkazů, pomocných programků. No a teď viděli, že už ten systém PDP7, který je příliš starý, a domlouvali se s vedením, jestli by jim nebylo ochotné na jejich hrádky pořídit něco trošku novějšího. Přejmenovali teda ten systém Unix a. Uh, provedli s vedením té firmy stále za to, že jim za tento vývoj vůbec neplatila dohodu, že oni teda napíší nástroje, kterými bude možné nový, systém, nový procesorový systém PDP1120 použít v patentovém oddělení, proto aby mohli rychle zpracovávat rešerže textů. A za tento slib jim uh, firma ATT pořídila počítač PDP11, No a na něm už ta hra začala být trošku zajímavější, protože to byl systém přece jenom silnější. No a zároveň v té době se pustili do revolučního pokusu historického, kdy Denis Ritchie přišel s programovacím jazykem C a e, protože potřebovali podporovat víc těch. E, Počítačů, různých s různou architekturou, tak se rozhodli, že vlastně to jádro toho operačního systému by bylo možné přepsat do vysokoúrovňového jazyka C. Dneska možná někdo bude jako se tomu usmívat, ale v té době to byl opravdu revoluční počin. No a e, tím vznikl teda operační systém Unix, který byl takto pěkně přenositelný mezi tím různým hardwarem. No a v zásadě se sdílel s univerzitami, postupně se na něm vyvíjelo a tady vidíme už, co, jaké všechny operační systémy vlastně z toho Unixu zešly, či známe eh, tu verzi BSD, Berkeley Software Division, eh, systém potom verze 5, to byla ta druhá, spíš komerční záležitost. No a mezi tím se začal uplatňovat copyright na zdrojové kódy. A AT&T si vlastně zakopyrightovala ten Unix a třeba vývoj BSD byl na mnoho let zablokovaný tím, že prohlásili, že pokud se jim nebudou platit licenční poplatky, tak ten BSD kód nesmí Berkeley již nikomu dalšímu dát. Takže z toho je docela zajímavě vidět, že tady vlastně díky tomu vznikl prostor později pro Linux ale to jsme trošku předběhli. Jinak později potom se zase ukázalo, že vlastně ten uzavřený vývoj tomu systému neprospívá, takže tady vidíme, že zpětně nakonec se ty různé uh, Unixy zase otevřely. S tím, že v Berkeley museli většinu toho původního kódu z uh, AT&T přepsat a tak dál. No a... Uh, od 60. let si také na MIT v Artificial Intelligence Lab hrál Richard Stallman a v těch laboratořích byla taková ta klasická komunita, kdy si lidé předváděli, co teda s těmi počítači zvládnou, předávali si znalosti, měli procesory a počítače, ke kterým byla veškerá dokumentace, takže bylo běžné, že když jim něco nefungovalo, tak si přidali nějakou instrukci do toho procesoru, přidrátovali si ji tam, měnili ten systém, dokonce ani se nedrželi striktně nějakých bezpečnostních pravidel, takže v zásadě lákali lidi z venku a tím kus operačního systému přepíší a tak dál. No a potom postupně vedení si začalo uvědomat, jaká je to síla, takový výpočetní systém. Zároveň se nakoupili nové počítače, u kterých už tomuto přístupu volnému nechtěli dovolit, takže ten systém přestával být kompatibilní s Richard Marie Stallmanem. No a zároveň ještě se potkal s několika dalšími příkořími, zaprvé na VAX, postavený na Motorola 68020, když se chtěl dostat nějakým zdrojovým kórům, tak k němu chtěli NDA a slib teda nepomůžeš bližnímu svému, i když tu znalost máš. Měli tam problémy s tiskárnou, kdy u té starší díky dokumentaci a softwaru Stalmán doprogramoval e, nějaký software, že když se ta tiskárna zasekla, tak to prostě poslalo zprávu a někdo to mohl opravit. Krové tiskárně jim zase nedokázali dodat tyhle informace, a nebyli ochotní. No a ještě v té době pro umělou inteligenci se vyvíjel velmi perspektivní jazyk a to byl jazyk Lisp. No a na MIT byl tým, který ten systém, nebo ten programovací jazyk a ten systém zatím vyvíjel a ten zase oddělil a koupila ho, nebo vznikla na jeho základě firma Symbolic. A tato firma vzala vlastně to, co vznikalo na MIT, zase jako ten sdílený kód, s tím, že ale ta jejich verze je již uzavřená, MIT se do ní mohlo podívat pro účely review, ale nesmělo ji používat a tak dál. No a e, Richard Marie jak se podíváme dále, měl celkem o ten list eminentní zájem a i předtím pomáhal při jeho vývoji, takže se mu toto řešení nelíbilo. Ten odmítl vstoupit do od té firmy Symbolik. No a ve firmě Symbolik vždycky provedli vývoj, přišli s nějakou novou vlastností, s něčím, čím se u té další verze předvedli. A psalo to asi 14 vývojářů. A Richard Marie Stallman vždycky do dvou dnů od toho, co oni vydali tu novou verzi, tak přišel s otevřenou verzí, která byla lepší a všechno uměla. Takže tímhle způsobem postupně předváděl, že teda se nedá, že chce ten svět, aby se trošku změnil. No a došlo to u něj tak daleko, že si řekl, teda jsem přece systémový programátor, tak já si napíšu celý ten systém gnu kde GNU is not UNIX, či nebudu se trápit s tím, že se nesmím podívat do těch zdrojových kódů AT&T, mimochodem ty licence některé potom byly opravdu velmi kruté, že kdo se podívá do kódu e, původního UNIXu, tak nesmí již pracovat na žádném jiném UNIXovém systému, na jeho vývoji a atd. Jo? Jako, takže opravdu drakonické věci, jemu se to nelíbilo, Zároveň, protože na MIT se to spíš bylo, tento přístup, tak teda Stálmann se rozhodl, že půjde na volnou nohu, v zásadě bez zaměstnání a v roce 1984 teda opouští MIT a spouští práci na systému GNU. A odpustil to MIT proto, aby teda k němu neměli, nemělo MIT žádná práva. No a v roce 1985 potom byla založena Free Software Foundation, Zároveň pro ten systém GNU převzal Tech jako sázecí systém a X-Windows, které považoval, že mají dostatečně svobodnou licenci na to, aby teda je přijmul a aby mohli být do toho systému začleněné. No a z těch vlastních se pustil do vývoje textového editoru, protože to je to, co programátor potřebuje. Potom začal modifikovat cizí a nakonec v podstatě přepsal a napsal znova kompilátor GCC v roce 87. Předtím již měl rozpracovaný a vydal debugger GDB. No a postupně vznikala většina potřebných knihoven. A jeho cíl byl, budeme stavět komponenty, které půjde zkompilovat a pustit na všech Unix systémech, které známe, a až se nám podaří dokončit ten náš, tak je šance, že to budeme moc dát dohromady a poběží nám vlastní systém. Protože kdyby začal vyvíjet ten systém od nuly, tak v podstatě by neměl kde to testovat. Takže on využil ten Unix a nakonec ten rozumný koncept toho read, write, open, close, nakonec na který po mnoha neúspěších z file control bloky a tak přešlo i, i, Microsoft a další, takže v zásadě, v zásadě jako ten uznal, že to je dobře založené a že budou teda vyvíjet komponenty, které budou kompatibilní s tím Unixem. Ještě se tady vrátím trochu k tomu e protože MIT stále v roce 70 používalo editor Teco, mimochodem to je editor s koncepcí stejnou jako vy, takže tady vidíme jako ty počátky toho vy. A Stallman viděl v AI Lab v Stanfordu, že mají editor E, který ale uměl už interaktivní editování, či tam nebylo potřeba udělat insert, napsat data, Potom je poslat a překopírovat celý ten soubor a vložit tam ten nový kousek. Jo. Už to byl editor, který byl schopný vlastně toho e, celostránkového režimu, čili připrogramoval do toho TKAčko. E, tím vlastně máme to, co máme ve vy. No a zároveň pro, začal navrhovat sadu Maker, která by tu editaci zrychlila. A e, z této Sady makers byla, vznikla makra pro editování, pro teko, a e, sti, z toho vznikl Steel e-mec. E, byl vývojář, který mimochodem stál později za vznikem programovacího jazyka Java. No a vznikla teda ta editing makros, ale co byl problém, že ten, ten původní, ta sada těch maker od Stalmana a ještě toho jeho kolegy byla plně odevřená, ale ten iMac nebo ten Mac od Stileho byla zavřená aplikace. On se sice k těm zdrojovým korům nějakým způsobem dostal, takže začal rozšiřovat i ten uzavřený v uvozovkách iMac, který díky těm makrům začal být docela silný, zároveň protože znal ten lisp, tak přešli, to už ten stíle začal přecházet na nějakou zjednodušenou verzi lispu, a Stalman, protože měl tu svoji pěknou, tak nahradil v tom e vlastně ten základ na plnohodnotný lisp interpreter. No jo, ale teď měl potíž, že e ten. Uh, ne, ne, Goslim, pardon, Goslim imek, že ten Goslim imek, který takto vznikl, nesměl dál publikovat, protože ten už měl proprietární copyright. Takže mu nezbylo zase nic jiného, než On ho téměř celý pře přepsal, protože tím, že vyměňoval ten základ, na kterým ten editor byl postavený, na ten plnohodnotný lispový interpreter, tak vlastně eh, už 80 toho projektu přepsal. Ale protože ho nesměl dál publikovat, tak to musel zahodit a ty svoje úpravy eh, doplnit vlastně o ten základ, který si napsal znovu. No a... Eh, tato jeho utrpení ho tím pádem přesvědčila, že je potřeba s tím vývojem softwaru něco udělat. A prohlásil ve svém gnu Manifestu, že svobodný software je software, který respektuje především svobodu svých uživatelů. A poskytuje jim čtyři základní svobody, které definují ten software. Takže to je publikace Free Software Foundation v roce 1986, Nultá svoboda, jsme C, indexeme od nuly, takže nultá svoboda používat program za jakýchkoliv účelem. Přestože sám byl pacifista, tak dospěl k názoru, že omezit například použití softwaru, který vyvine v armádě, není správná cesta. Uvidíme dále, měl pravdu. První svoboda, zkoumat a upravovat program. Předpoklad pro to, abychom mohli software zkoumat, je mít k němu zdrojový kód, takže musíme mít zdrojový kód. Dál, protože pokud se mi něco líbí, tak musím mít právo tomu, komu to chybí, ta znalost, tu znalost předat, a protože software je přece znalost, tak já musím mít právo ten software dát někomu dalšímu. No a naopak, pokud jsem už do něj já něco přidal, tak musím mít právo tuto upravenou verzi zase někomu dalšímu dát. Pozor, nikde se tady nemluví o ceně. Jo? On viděl to, že ta práce na tom vývoji opravdu může být velká, takže cenu tady neřeší a cenu za kterou e, předá ten program někomu dalšímu, ta může být libovolně vysoká. Ale když už mu předám ten program k tomu, aby si ho mohl pustit, tak mu k němu musím přidat i ten zdrojový kód, aby měl dodržené ty čtyři uživatelské svobody. Přitom toto bylo do těch 70. let, v kterých on vlastně začal s počítači pracovat, zcela běžné, protože v té době ten koncept copyrightu neexistoval. No na druhou stranu, když si dneska přečtete eh, nějakou end user license agreement of, od velkých eh, firm, tak eh, jako uvidíte, jak eh, to také může vypadat. No a eh, zásadně je tady rozdíl teda mezi tím free ve smyslu eh, svobodný, a free ve smyslu gratis, což je trošku neštěstí anglického jazyka. On o té nízké ceně vlastně nejednal a nepředpokládal, že to musí být zadarmo. Jasné že je to ideální, ale protože firmy musí vydělávat a tak dál, tak, tak nepožadoval tu nízkou cenu. No a E, v roce 85 vzniklo GNU Manifesto, což je vlastně to jeho základní prohlášení, které rozeslal do světa, proč musí ten Unix napsat, že mu nic jiného nezbývá, e, ne, teda GNU, not Unix, pardon, proč to musí napsat, tuhle alternativu, e, a rovnou tam řeší i námitky, e, že to nikdo nepoužije, námitka. E, říká, no tak není důvod, proč to nepoužít, e, program za program se musí platit, a byl podporovaný, tak v zásadě nemusí se za něj platit, když se bude platit za tu podporu. Bez reklamy nejde oslovit veřejnost, no ale dobré dílo se často prosadí samo. Naše společnost, firma a tak dál potřebuje komerčně uzavřený systém. Říká, no tak než vyvíjet znovu a znovu uzavřený systém, tak vlastně může ta firma ušetřit tím, že bude spolupracovat na nějakém tom otevřeném, což se v dnešní době ukazuje, že měl pravdu. Další námitka, programátoři si zaslouží teda mít peníze na střechu nad hlavou tam říkal, no tak ono to pravděpodobně vede k tomu, povede k tomu, že se ty výplaty trochu sníží, a zase tím, že si ty programátoři ušetří práci a k tomu výsledku dojdou rychleji tím, že využijou tu práci těch ostatních, tak by to nemuselo být tak špatné. Mimochodem, to je jako jediné místo, kde se v zásadě zmílil, protože se ukázalo, že nakonec ty open source programátoři často mohou být placeni velmi dobře. Takže tady jako on tuto námitku tenkrát připouštěl a zpětně hodnotí, že vlastně byla špatně z jeho strany vyložená. No a e, další teda námitka, právo rozhodnout se, jak s mým dílem bude nakládáno. Ano, toto právo musíme předpokládat a ho, pokud někdo s námi nechce spolupracovat, tak ať nestaví nad tím naším systémem a nedá se nic dělat. Dál, že je teda nutná konkurence, tam zase vysvětluje, že je ta konkurence může být i na těch službách a tak dál, a nikoli zbytečně v něčem, co se dělá dvakrát. No a tady bych se podíval hned jako na prvního velkého, velkou firmu nebo velký projekt, který profitoval z jeho, z jeho koncepce a z jeho filozofie. A to byla firma Signus Solutions. Kdo ví, kdo to Signus Solutions byl? Je tady vůbec někdo? Nikdo v celém sále. To je zajímavé. Jo? Či jedná se o firmu, která začala dělat komerční podporu programovacím nástrojům, které dodal Stálman. Stálman s tím plně souhlasil. Oni nabízeli komerční podporu a především, kde se ukázala jejich obrovská konkurenční výhoda, byla, když přišlo Přišla americká armáda s procesorem Intel 960 a byli, bylo potřeba navrhnout na tento relativně málo rozšířený procesor pro bezpečnostní a vojenské aplikace, kompilátory, assemblery, linkry a tak Tak se ukázalo, že vlastně nejlevnější a nejlepší způsob je využít tu práci Stálmanovu a vznikla firma teda Signus. Která mimochodem později se přejmenovala na firmu Red Hat. No a v dnešní době je to vlastně hybná síla firmy IBM, kdy IBM již dřív i předtím bylo velmi open source nakloněné. No a tady je to Stálmanovo prohlášení z toho manifestu, který prohlašuje, že jako jeho zlaté pravidlo je, že když ten program se mu líbí, tak, mu, tak ho musí sdílet s jinými, nemůže si pomoct. A že ti, kteří ten software prodávají a zavazují ty uživatele těmi licencemi, tak se vlastně snaží rozdělit ty uživatele, aby si vzájemně nemohli pomoct, a e, že se mu to nelíbí. Jo. No a zajímavá je reakce na to Michala Tejmana, spoluzakladatele firmy. Když to řeknu Red Hat v dnešní době, tenkrát teda toho Signusu, jo, když si představíme, jak ta firma je dneska veliká, tak. Ten na to říká, no, já si to přečetl a ono to na první pohled vypadá jako socialistická polemika, vlastně levicový názor, ale to, co já vidím za tím prohlášením Richarda Marie Stalmana, je vlastně velmi chytrý a jako dobře připravený business plan. Jo, takže to je zajímavé, že se na, ten, na, tu, na ten, to manifesto, které někdo říká, že to je vlastně revoluce a socialismus, tak ten se na to dívá, že je to vlastně vrcholně pravicová pragmatická věc, která umožňuje těm velkým firmám, že se vzájemně nemusí pořád soudit a mohou se soustředit na to, že vlastně spolupracují na společném nějakém základu a nemusí se bát. Když budete mít ty volné licence, které později vznikly nebo už existovaly i předtím, jako je MIT a tak dál. tak u nich je typické, že velké firmy je mají velmi rády tyto licence, ale oni ten kód vezmou, zmodifikují a už ho nikomu dál nedají, a potom vlastně ten projekt na té veřejné, na té veřejné vývojové bázi odumře a zůstane jenom ta zavřená verze, kterou vlastní ta jedna firma. Jo. No a e, takže, ale firmy, které by sdílet chtěly, tak vlastně, když budou sdílet pod tou MIT licencí, tak jim hrozí, že ten, kdo bude nejzdílnější, tak ve výsledku bude nejrychleji tou konkurencí předběhnutý. Jo, takže e, to je takové to vězňovo dilema. Když já nepodrazím toho svého kolegu, no tak on pravděpodobně dřív než já ho, když ho nepodrazím, podrazí on mě, a výsledkem toho je, že já budu ten, kdo tratí. Jo? Zatímco Stallman vymyslel vlastně tímhle svým konceptem techniku, kdy ta sebe silnější, bohatší firma, když sdílí, tak se nemusí bát, že to, co sdílí, by vlastně potom se mohlo stát konkurencí, ke které ona už nebude mít přístup, protože stále ten kód bude ve vývoji. No a Tady máme teda ten vývoj těch Unixů, takový zkrácený. Vidíme tady tu původní hru Kena Thompsona, Richieho a tak dál. Vidíme teda, jak vzniklo BSD, což byla sice také placená aktivita, ale otevřená v Berkeley Software Division. No a vznikl ten systém 5, server 5. Který byl tou tvrdě uzavřenou větví, no a to BSD potom díky těm licencím od ATT vlastně bylo pozastavené. No a mezi tím nám tady teda vystartoval náš favorit Richard Marie Stallman se svým gnu, které v zásadě bylo schopné hodně z toho Unixu nahradit. Ale přestože si myslel, že je systémový programátor a že nebude problém, to jádro, jo říkal, tak teď napíšu editor, příští rok napíšu kompilátor. No a jádro to už bude půl roku, to, to, to bude jednoduché. Jo? Tak to se pokusil několikrát udělat s různými týmy, jako třeba GNUHURT, a tak dál. A výsledek se nikdy nedostavil. Takže měl takovou dost smulu, že sice měl krásný systém, všeho nahoru, c knihovnu, kompilátor, ale neměl kde si to tak úplně pustit. No a tady se nám objevil další student, myslím, že prvního nebo druhého ročníku, který dostal nebo si koupil IBM PC. A Linus Torvald si na něm nejdřív začal hrát, tak jak to u studentů bývá, no ale potom, co hru Prince of Persia dohrál do konce, tak vlastně začal zvažovat, čemu by mu takový počítač byl. No a protože se učil něco o sdílení času, tak si řekl, že si v Assembleru napíše takový malý plánováč, který jenom přehodí zásobník z jednoho zásobníku na druhý, no a potom, když tu jednu funkci, jednou pustí s parametrem vypisuj Ačka, po druhé paralelně ji pustí z vypisuj Bčka, no takže na té textové konzoli toho klasického PC s VG VGA kartou se budou prostě ta Ačka a Bčka mezi sebou mixovat tak, jak zrovna ten jeho plánovač na pozadí provede preemptivní plánování. Uvědomme si, jak v té době vypadal Mac OS 7, jak v té době vypadal i Windows, které měly všechny kooperativní plánování. No a on si tady udělal takovouhle hrádku v Assembleru, která měla již plné preemptivní plánování. No a zároveň měl kolegu Larsa Virzenia, který mu mimo jiné poradil, jakým způsobem se třeba napíše printf, protože v té době to Linux nevěděl, neuměl napsat C funkci s otevřenými argumenty. No a postupně dali dohromady, že napsali terminál na čtení internetu, BBSky přes modem, a potom spojili teda tenhle ten terminál s tím psáním těch Aček a Bček, no a Uh, už v srpnu 1991 napsal Linus Torvalds do tehdejší sítě Usenet, což byla alternativa dnešního internetu na spojovaných službách, telekomunikačních a tak dál, s tím, že že si s něčím hraje, že to nemá šanci být asi jako takové jako ten GNU projekt, a že by se to třeba někomu mohlo líbit. A v září 91 publikoval verzi 001 a... E, licence tam v té době byla taková, že je to pro nekomerční použití zdarma, ale byla to taková ta klasická opatrná licence. Jenomže pak se potkal s Richard Marie Stallmanem a ten mu říkal, že to je teda špatná licence a přesvědčil ho, aby použil e, GPL licenci. A přestože Linus Torval z dlouhou dobu měl spory se Stallmanem, on měl spory i s profesorem Tadembaumem a dalšími, na to, co je správně a co není, tak přesto stále po celou dobu tvrdil, že rozhodnutí přelicencovat to jádro operačního systému Linux na tu GNU licenci bylo to nejlepší, co ve svém životě udělal. No a už v roce 1993 je k dispozici kompletní distribuce Slackware. Já jsem ji pravděpodobně tady prvně na kolejích na Strahově mi studenti ukázali, tenkrát mi kolegové teda, spolužáci, ukázali, že mají takovou hromadu disket a že ono to něco dělá. Ale oni neví vlastně, jak vůbec k tomu připojit systé disketu, jak z toho číst na disketu a tak dál. Ona to byla asi 20 disket s Linuxem. Já jsem měl tu výhodu, že jsem předtím někdy v někdy roce 1988 pracoval na vývojovém systému PMDS, nikoli v PMD, 85, což, což byl vývojový systém postavený na Unixu. Takže jsem k tomu přišel a ono to chodilo stejně. Jako to, co já jsem si přečetl u ohníčku z těch manuálových stránek, tak když jsem tyhle příkazy, které jsem se studoval takhle z těch papírů, naučil a přišel jsem k tomu Linuxu, tak ono to chodilo, takže to bylo docela pěkné. No, no a v 94 už byla vydaná verze 1 a Linus Torvalds byl tvrdě pragmatik a je tvrdý pragmatik, takže jeho názor byl, já vyvíjím Linuxové jádro pod GPL licencí, protože je to ten nejlepší způsob, jak ten projekt mohou využívat i, velké, i ty velké firmy a je šance, dobu, v dnešní době a i tehdy, ostatní, je šance, že zůstane udržitelný dál. Ale pokud existuje nástroj, který bude třeba i uzavřený a bude lepší, tak je rozumné ten nástroj na tu mojí práci, na tu moji dobrou práci použít třeba i uzavřený nástroj. A... V té době Linux Torvalds dlouho odmítal CVS na zprávu zdrojových kódů jádra, takže skutečně to jádro zpravoval pomocí příkazu div a peč, což když si představíte, že mu přicházely už peče i z velkých firm a tak dál, tak to zpravoval všechno u sebe pomocí e-mailu a těchto základních utilit. No a zároveň v té době se blížilo vydání verze 2.6, kde měli velké problémy s se symetrickým multiprocessingem, ne, nebo 2.4, ne, 2.4 v té době, 2.4, se symetrickým multiprocessingem a tak dál. Takže viděl, že opravdu už jako on není schopný škálovat takovým stylem, aby tu práci zvládal. Že teda bude potřeba nějaký nástroj mít, prohlásil, že CVS je špatně, SVN že je špatně, že by se mu v zásadě líbil bazar nebo dárc, ale ty, že nejsou v takovém stavu, aby je on mohl používat. No a přihlásil se jakýsi Larry McVoy, který prohlásil: Já mám nápad, jakým způsobem udělat systém pro údržbu zdrojových kódů distribuovaný, který se ti Linuxy bude líbit. A já, ho, jako, a já tě přesvědčím, že to opravdu půjde. Takže Linus Torvalds nainvestoval relativně hodně do této aktivity tím, že říkal, jak by měl ten systém fungovat. A jemu nevadilo to, že ten Larry McVoy si vytvořil svoji firmu Bitmover s tím, že bude dodávat komerční řešení i dalším firmám a že se vlastně na Linusovi naučí, jak udělat takový dobrý systém pro zprávu verzí. No a e, nabídl, že ho smí zdarma používat vývojáři Linuxového jádra pro otevřené projekty a tady se objevil Richard Marie Stallman a říkal Linusovi, ty ty ty, jako používat uzavřený systém pro vývoj otevřeného systému není to dobré, jednou na to velmi doplatíš. A Linus Torvald s tím svým klasickým přístupem, pragmatickým, ne, to je to nejlepší, co může být, já si to sám znovu nevyvinu, nezajímá mě vývoj takového verzovacího systému. Mě ho vůbec nezajímá vývoj verzovacích systémů. No ale hold, uh, ono se stala taková věc, že ta firma Bitmover potřebovala vydělat peníze a postupně začala utahovat ty licence. A teď zároveň mezi tím v tom otevřeném světě bylo na spadnutí několik dalších verzovacích systémů, které by mohly být zajímavé. Takže se v licenci toho svobodného použití, ne, ne, svobodného, zdarma použití toho BitKeeperu ob začaly objevovat takové hlášky. Smí použít ten, kdo se nezúčastní v jakékoliv alternativy verzovacího systému a tak dál. No a ono, to došlo do stavu, že jakýsi André Trič, což to jméno by vám možná také něco mohlo říkat, je to člověk, který založil projekt Samba, je velmi schopný a ten říkal, no ale my jako vývojová komunita chceme mít otevřený přístup i k, té, i k těm metadatům toho vývoje Linuxového jádra. I ta metadata jsou důležitá a protože já vyvím, v té době on vyvíjel myslím svn nebo něco takového, tak já nemám právo používat ten BitKeeper, no tak já potřebuju ale nějakým způsobem se k těm datům dostat. No a udělal jednu věc extrémně nekolegiální k tomu Larry McVoyovi. On se přihlásil netketem, protože byl vývojář síťových systémů, na ten bitkeeper a napsal tam příkaz help. A protože ten bitkeeper pod sebou měl RCS, tak ten mu vypsal příkazy, které ten bitkeeper umí. Takže on tím pádem byl schopen napsat klienta, který s tím bitkeeperem komunikoval. No a tady teda tomu Larry McVoyovi došla už trpělivost a řekl, už žádnou další verzi odevřenou nedám. No a zároveň jako takovou schodou zajímavých náhod se zrovna blížil commit 65536 ve zdrojových kódech Linuxového jádra. A ta aplikace měla takovou drobnou vadu, řekne mi to někdo, co měla zavadu, že verze počítala jenom 16-bitovém integeru. Takže komunita kolem Linuxového jádra věděla, že v okamžiku, kdy dojde tahle verze a oni nebudou mít tu volnou verzi k dispozici, takže se veškerý vývoj zastaví. A v té době se řešilo dva šestka jádra, řešilo se, myslím, NPTL, IBM tenkrát provedlo obrovský krok vpřed tím, že řeklo, že svůj návrh asymetrického multitradingu zruší, a že vlastně přejde na to, že uznali to, co udělal Red Hat, že je správně, což bylo, jako to je dost zajímavé, že takhle velká firma opravdu dokázala odhadnout, ano, ta konkurenční věc, která nebyla o tolik lepší, má nakonec větší šanci a myslím si, že se rozhodli dobře. No ale to je jedno, takže běžely takhle vážné vývojové věci kolem Linuxového jádra a Linux Torvald řekl, já Linuxové jádro nevyvím. Nemám nástroj, nevyvím. No, takže IBM čekalo, Red Hat čekal, všichni čekali. A Janus Storoval začal, teda, co by s tím neštěstím udělal, když nemá nástroj, kterým by to jádro mohl vyvíjet. No a e, během asi týdne slepil z, e, GZIP, kus Shellu a SHA jedničku a slepil si věc, která jsem, kterou řekl, že to je prostě Git, stupidní věc, úplně k ničemu, která ale bude držet ty verze. Jo, teda nebude umět žádné peče, nic, ale prostě dokáže si do toho uložit nějaké verze a hold nad tím potom časem použije nějaké nástroje jako peč a tak dál, ze kterých postaví něco dalšího. No a během 14 dnů už ten git vyvíjel v tom gitu uh, Potom se ukázala jedna teda fatální chyba, že on hešoval to, aby to bylo rychlejší, ty zazipované soubory, ty, ty obsahy těch souborů, což mělo jednu vadu, umí mi někdo říct, co to mělo za vadu, když budu hešovat zazipované soubory a to budu brát jako jednoznačný identifikátor obsahu těch zipovaných souborů. Jsou různé implementace, to se ukázalo jako jeden problém a pak jsou různé úrovně komprese. Jo, takže Toto teda byla fatální chyba, kterou uznal. Potom byl nějaký skok, kdy ten systém poznal, že ta databáze je ta starší a že se musí převíc na tu novější a překonvertoval to, že začal hešovat teda ten obsah před tím zazipováním a přidáním hlavičky. Nebo ne, vezme se obsah, přidá se hlavička a pak se, to, pak se to zahešuje a pak se to zazipuje. Takže tohle byla jedna asi jediná a největšího návrhová chyba, a od té doby to krásně funguje. A nakonec uvidíme dál, ono to docela vypadá zajímavě. No a tím pádem už 17.4. vidíte Duben, katastrofa s Bitmoverem, 17.4. commit Linux 2612 RC3 a jde se dál. Jo? No a tady vidíme i další řešení, s kterými přišel Torvalds. Torvalds má manželku, ta se jmenuje Touf, mimochodem je to přebornice v karate a ráda vyšívá. No a Linux Torvalds jí chtěl pomoct, aby nemusela ty vyšivky, o kterých neví, co z nich vlastně na tom stroji vypadne, aby je nemusela si vyšít a pak to teprve vidět. Případně k tomu byl nějaký uzavřený nástroj na Windows. Takže si našel jakým způsobem v C Sharpu nebo v PHP existují nějaké jiné systémy, které k tomu uměly přistupovat a e, za večer připravil s pomocí Kaira manželce třeba kousek kódu, který se stará o to, že vy ukáže v PNG tu vyšivku. Takže toto je prostě přístup člověka, který narazí na problém, problém není, vyřeším. Jo. My jsme to ukazovali jako první git klon našim studentům, asi to tady nebudu předvádět, je to jasné, jak to dopadne, ale funguje to. Další věc, zajímavá, Linux Torvald se rád potápí, takže si chtěl vytahovat data z hodinek, na Linuxu to nešlo, no tak se pustil do vývoje open sourceového softwaru DiveLog, který se stará o to naplánování těch ponorů a potom jejich zpracování, a jak vidíte, postaral se o to, aby ten jeho výsledek chodil pod Windows, pod MacOS, pod Linuxem. A co je třeba zajímavé, i zase jeho pragmatismus, on nemá rád C nebo prohlašuje do Linuxového jádra, že nepatří. Tady programoval nejdřív v C a GTK, ale potom, co se mu zdálo, že ten vývoj se opravdu zasekl, tak byl ochotný, že se ještě s tím jedním vývojářem, kteří, kteří na tom pracovali, dohodli, že najmou dalšího člověka, který umí kvétečka a naučili se kvůli tomu kvétečka a přešli na kvétečka. No a e, tady je e, takový příspěvek od Jima e, Zelima, což byl jeden z ředitelů Linux e, Foundation a ten na konci konference TechX říká, Schrnuje vlastně ty myšlenky, co nás synu Storovalc naučí. Tak zaprvé neuvažujte o vzdušných zámcích. A zároveň nesnažte se myslet jenom na to, že chcete úspěch a dělat něco pro ten úspěch. Nemá to smysl. Dělejte to, co se vám líbí. Viděli jsme Ričího, viděli jsme Stálmana a věřte tomu, že když budete dělat to, co se vám líbí a budete to dělat dobře, a má to přece jenom trošku smysl nějaký, že to není jenom pro vás, takže ono nějaký úspěch přijde. Dejte to všechno ven. Nesnažte se ten software, ty nápady nějakým způsobem omezovat, protože ten rozvoj díky tomu, že jsou sdílené, tak umožňuje, aby se ten vývoj zrychlil. A ukazuje se, že v dnešní době ten biznis roční kolem open source je nějakých 10 bilionů, nebo 10 miliard, no to je těžko říct, v jakých jednotkách to bude, když jsou to americké jednotky, ale prostě v obrovských částkách můžeme se podívat na to, kolik si v současné době IBM nebo Red Hat na těch trzích stojí a většina jejich hodnoty je v dnešní době díky tomu, že staví na těch otevřených technologiích. Zároveň celkem minus Torvald říká, no ono, ta plánování nemá až tak moc smysl, protože podstatné je plnit nějaký účel, aby to někomu sloužilo a od těch uživatelů potom zpátky přijdou ty, ty požadavky a pomohou nám ten plán rozjet. No a Poslední jeho e, takové prohlášení je, nesnažte se být milí. Nemá to cenu. Lhát si, nemá smysl. Prostě je nutná tvrdá kritika, argumentace, pokud člověk e, vidí, že je něco špatně, má to říct a tedy. to není osobní problém. Je to věc e, toho, že se o určitou věc jde přou a výsledkem toho je lepší řešení, protože přílišná ohleduplnost často může škodit. No a poslední, mluvení nemá moc smysl, talky is cheap, show me the code. Jak jsme na tom s časem? Tak to je dobré, dá se. No, dotaz, jasně, já, já půjdu rychle. Takže tady máme další vývoj, či byl to takový začátek, kdy si pár lidí hrálo, vypadalo to, že z toho nic moc nebude. V roce 2015 společnost Microsoft přechází kompletně s vývojem svého hlavního systému dotnet na otevřený vývojový model. V roce 2016 průzkum zaměstnavatelů a odborníků v oblasti open source technologií prohlášují, že bude obrovský nárůst toho zájmu o lidi, kteří ty technologie znají. 2017, Microsoft Git Virtual File System, vlastně největší databáze zdrojových kódů v Gitu. Microsoft mnoho let prodával za velké peníze SourceSafe, svůj systém na zprávu verzí. Zcela od něj odešel. V roce 2017, 500 nejvýkonnějších počítačů světa. Ani jeden z nich není bez operačního systému Linux. Microsoft v roce 2018 kupuje Github za obrovskou částku. 2019 film Rise of Open Source Software. 2020 prezident Microsoftu přiznal na konferenci na MIT, že Microsoft byl na špatné straně, když říkal, že Open Source je nezdravý a že je to virus. A je zajímavé to srovnat s jejich Halloween dokumenty. A 2020... Internet Archiv přestal podporovat Internet Explorer. Microsoft o jeho konci řekl dávno, že ho přestane podporovat. A přitom Internet Explorer, který vznikl původně ze zdrojových kódů mozaiku, byl vlastně nástroj, který Microsoft se snažil o to, aby díky jeho klasickému heslu rozšiř a uzavři, vlastně došlo k tomu, že nikdo jiný nebude schopný ten internet číst. Jo, v té době, já jsem to zažil, z Linuxu přístup na mnoho webových stránek s těmi různými navržené v Microsoftích nástrojích byly nečitelné. A tady existovala malá skupinka vývojářů, která se pokusila pro projekt KD vytvořit Khtml, či alternativní prohlížeč. Z něho vznikl WebKit, který později využil Apple k tomu, aby měl svůj vlastní prohlížeč. Z toho vyšel uh, Google Chrome, a nakonec z toho vyšel zpátky Blink. Takže teď je otázka, Microsoft nainvestoval miliardy a tisíce člověk roku do toho, aby vyvinul systém Internet Explorer a k tomu ty nástroje, které odsunou internet někam jinam, než to otevřeného původního světa, jak ho založil CERN. A po této době zpátky vydává Teams založené na tom kódu otevřeném, který těch pár chudáků, kteří předtím se nemohli podívat z Linuxu na internet, založilo. Takže tady je otázka, budeme věřit nějakému uzavřenému softwaru vůbec? Má to smysl? No a tady je už certifikace notebooku Lenovo na Linux, stále podpora Richardu Matthew Stalmanovi, tam bych mohl o tom povídat dál. Microsoft zcela ukončuje ten svůj Internet Explorer a na Linux, tak v podstatě e, pro, pro ten časopis, tak Linux Torvald říká, když se optají, jestli je open source udržitelný, říká, e, v dnešní době ta komplexnost vývoje softwaru je taková, že ne, že soft, e, je ten open source stoprocentně udržitelný, ale je to jediná cesta, jak v tom vývoji dál postupovat. Pat Gelsinger potvrzuje, že je, je také to a přeje si, aby Intelu v těžších časech open source komunita pomohla. No a protože vám neumím zaspívat open, e, píseň Richarda malý Stálmana, tak vám aspoň přednesu básničku, když jsme u těch pohádek. Takže, ať vám nikdo nebrání, písní kóru vydání, sdílit tvorbu vědění je to pravé umění. Koho těší zvídavost, ten má práce vždycky dost. Ty, co znalost blokují, ať si věže budují a v kamenu sledují, jakým vojska putují. Eh, když je tmelý žolt a strach, rozpadnou se stejně v prach. Překážky to nezmění, sdílet radost vědění, držet v nouzi pospolu, dalo světu podobu na, a ta, na budoucnost naději tu vám nyní popřeji.